Těm hojným kraťasům, dropshotům, který mi včera zásoboval polovinu Jiřího Lehečky. Skvěle. Tohle by byl recept při vlastním servisu. Vstoupil Rám. Kamil Majchrzak vyhrává i další výměnu hojněji. Ale asi nevěděl vůbec rady. No a také Andujar teď předvedl kraťas. Všem jen. Andujar tam byl včas, ale na lineu. Proti tomu předchozímu. Bezprostředně za síť. Skvělá výměna. První eso Pabla Andujara. A znovu úder rámem. Majchrzak to zvládl. Suverénně. Vodní set patří jemu díky druhému breaku. Ten druhý break bral na čtvrtý pokus, čili 50% úspěšnost. Majchrzak rozehrál velké finále. No a Andujar poprvé v zápase konečně využívá breakball. Obírá Poláka o servis. Andujar. První se druhého setu. Druhé. To jsou rány. Čistou hrou obírá Polák. Loňského vítěze o jeho servis dostává se zpět. A znovu to bylo díky vítěznému balónu. Druhý excelentní return. Tentokrát je v backhand. Finále. Andujar hraje to nejlepší, co může nabídnout teď, ale na Majchrzaka to ani tak nestačí. No, teď nebyl daleko Majchrzak překvapivému. Thank you.
se Andujar zapotil, zadýchal a nakonec vydřel. Šestý gem srovnává na 3-3, přestože při téhle smeči byl v hlubokém záklonu, pak najednou měl navrch Polák. Teď ke srovnání, které si vynutil třemi brilantními balóny. Pod okamžitým tlakem. Oh. A ten Kraťas měl dost času, Majchrzak. Jsem Národního tenisového centra v finále se musí líbit. Co teď Majchrzak předvádí. Andujar se může zlobit, ale není na koho. Tohle prostě je Polákovo umění a hlavně neskutečný pohyb. Hráči tleskají, protože Majchrzak si připravil ještě tu závěrečnou tečku. 6-2, Majchrzak. 4 matchboly. První matchball se připravuje. Kamil Majchrzak dvojchybou. Dlouhé odmlce. To se stává, ne, že by to asi byly nervy, když tíha lehká tady jíst. A Andujar vyhazuje zdánlivě jednoduchý backhand. Do
byl možná jeden z nejjednodušejích momentů při té odolávané matchballům soupeře. Kamil Majchrzak vítězí po setech 6-2 a 7-6. Turnajová šestka, 107. hráč planety, se stává dalším vítězem tohoto podniku s letošním názvem a současným názvem po několik let Moneta Czech Open. V 27. ročníku tedy evidujeme další vítězné jméno.